To jsou, za mnou je Česká Třebová, tam je ten velký železniční dopravní úzel pro Českou republiku. Ten tedy teď úplně není vidět, možná je v mlze, ale je to tady nádherné. My jsme 600 metrů vysoko na kopci, je to Kozlovský kopec, ale co je důležité, jsme ještě výš o nějakých 30 metrů výše, takže tady trošičku fouká, je chladno, ale i přesto přišly za námi dvě úžasné dámy, které nám za chvilku povypráví nejenom tady o okolí, ale o také jedné významné osobnosti, která tady tvořila, žila a bylo to tady vždycky i díky němu nádherné. Takže se mnou teď Iveta Trčková, Jana Volenská. Dobrý den, dámy. Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďme na to okolí nejdříve. Vy to tady máte prošlapané jako turisti, tak pojďme nejdřív do parku Javorka. Říkám to snad správně? Ano, říkáte to správně. Park Javorka má rozlou 3 hektary když vlezete do prku, tak tam je vidět krásný rybníček a uprostřed rybníčka stojí vodník. Pokračujeme podle rybníčka, dojdeme k soše šárky, kterou navrhl kvít do kocián a u opraveného pramene Javorka se nachází krásný zděný osmiboký pavilonek s kruhovou kopulí. My jsme na tom Kozlovském kopci, tak trochu něco o něm. Tak na Kozlovském kopci je chata Maxe Švabinského a o kousek dál rozhledna. Rozhledna byla provozněna veřejnosti 19. května 2001, je ve výšce 601 metrů nad mořem je vysoká 55,5 metru. Vyhlídková plošina je ve výšce 33 metrů. Na vyhlídkou plošinu je 174 schodů. Poctivě jsme si je vyšlápli, to je pravdou. Osada Bekrie tu vidět nemůžeme, protože to je, dá se říct, z historie a je to v lese, ale něco o ní. Osada Bekrie vznikla družením načenců z České Třebové, je to vlastně keltská osada. Když do ní přijdeme, je, u, je ukrytá v překrásném lese, a můžeme tam vidět keltské stavby a domácí zvířectvo, jako jsou kozy, ovce, berani a je tam i asi osm koní. Máte tady také v okolí poutní místo, které dokonce bych se nebál říct, aspoň tak mi to přišlo až kouzelné. Já řekněte nám něco o něm. Je to poutní místo hory, zde, žila láz... zde trávila své dny v lázních paní upisovatelka Božena Němcová se svými dětmi a členy Bratrstva Klácelová. Kousek od hor je zázračný pramen a nad pramenem je byla postavena kaplička s křížovou cestou. Projdeme-li křížovou cestu, dostaneme se k restauraci na horách, tam je překrásné místo pro děti, jsou tam trampolína, prolézačky, houpačky. No a potom, když po odpočinku a občerstvení se napojíme na zelenou turistickou značku a dojdeme zpět do České Třebové. Ten pramen je zázračný z jakého úhlu pohledu? Povídejte. Podle pověsti, kdo si měl umyl oči, tak okamžitě lépe viděl. Tak škoda, že ten pramen tady nemáme, ale tady v okolí žil také úžasný dokonce profesor Max Fabinský, tak teď pojďme mluvit o něm, protože tato dáma o něm ví naprosto všechno. Dobrý den. Dobrý den. Trochu nám ho připomeňte, aby i diváci teď po ránu věděli, co všechno on vlastně vytvořil, jak byl velký člověk. No, tak Maximilian Švabinský byl vynikající malíř, fenomenální grafika, naprosto geniální kreslíř. Navíc autor návrhu našich bankovek, známek a jeho dílo patří do Zlatého fondu Českého výtvarného umění. Takže ho vlastně známe všichni z těch bankovek, aniž bychom možná tušili. Jak on je spjatý s Kozlovem? Do Kozlova ho v roce 1895 přivedla láska. Zamiloval se totiž do mladičké Eli Vejrychové a na pozvání jejich rodičů přichází právě do Kozlova, aby zde strávil několik volných dní. A Kozlov, zdejší krajina, obyvatele i rodina Vejrychová natolik okouzlili, že mluvíme o kozlovském období Maxe Švabinského. My vidíme tu krásku, která ho okouzlila. On pak také takhle krásně a tady ještě více. To nám představte tento obraz? Ano, je to obraz, je to asi jedno z jeho nejslavnějších děl s názvem Chudý kraj. Vznikl přímo tady v Kozlově a modelem mu byla právě Ela, která se stala v té době jeho manželkou. A to kreslil, maloval, nebo to byla grafika, jak to bylo? Toto je malba, ale jinak se věnoval samozřejmě i kresbě a grafice a v tom dosáhl opravdu mistrovství. Možná pro dnešní diváky, možná pro dnešní mládež, on to tvořil doslova, dá se říct, v prostoru, to bylo jak 3D obrázky, on vlastně trošku přeběhl dobu. Ano, jeho grafika je opravdu geniální. Já sama osobně mám velice ráda ty malé neokázalé grafické práce, které vznikaly tady v Kozlově a které mají hloubku a obrovskou energii. Hmm. Proč jsem vlastně přestal posléze, když tady měl tak úspěšné období a krásné věci tady vytvořil? Důvodem byla opět láska. Uh, Max Švabinský se totiž zamiloval do své vlastní švagrové, do Any, takže se vlastně jeho manželství rozpadlo a rozpadla se obě dvě manželství vlastně v rodině. Takže Švabinský sem v roce 1919 přijíždí naposledy. Tím jeho kozlovské období končí. To je ta druhá láska? Ano, to už je, to už je druhá láska, Ana. Uh, určitě je možná k vidění něco, kromě těch vašich obrázků, které jste nám přinesla i tady v kraji, možná nějakou jeho tvorbu bychom tady mohli vidět? Ano, jistě. Pokud návštěvník zavítá do Kozlova, tak přímo ve štítě chaloupky Maxe Švabinského, která je dodnes zachovaná, může spatřit malbu s názvem Svatý Václav přijímá Dary, anebo na sousedním Pecháčkově statku může obdivovat jediné z grafito, které Švabinský vytvořil, které nese název Žnečka. Dám no. já vám budu moc teď děkovat za ten krásný výhled a také za ten kus krásné historie. Děkujeme a vracíme slovo opět zpátky do Prahy.